Příprava na fabrik zatím šlape, musím říct, že se cítím dobře, příprava graduje. Odjel jsem na týden do Trnavy Katilovy, kde jsem trval s Valšem Kleinem, Ryšavým, Pausem, takže jsem si to užil, týden úplně bohatě stačil. A teď udělám váhu tady u nás v Gorilla Gymu a jsme ready na pořádnou práci. Mýho soupeře rozhodně jdu k němu s respektem, nic nepodceňuju, žádný zápas se v tomhle sportu nedá podcenit podle mě. A je to plně výzva, že to jakoby Dagestánec, když než je přijdu v Dagestánu, tak jsem rád, že můžu jít takhle s cizincem. A na mýho soupeře si myslím, když jsem měl poslední zápas, tak to bylo wrestling, poziční, takový ten únavný, co Dagestánci mají rádi. Ale každý zápas je prostě jiný, já si nedokážu typovat, že mě tam bude chtít držet uzdi, nebo že já budu držet uzdi, možná to bude boxerský zápas, prostě uvidíme, co tam přijde a už se připravím na všechno. MMA pro mě znamená jako všechno, dá se říct, že jsem to ubytoval celý život, furt tomu ubytuju, moje přítelky tomu ubytuje taky dost, dává tohle všechno se mnou, za což jí děkuju. Jasně, že ta dřina tady, ta člověka už nebaví, že ji nemá chuť se na to vykašlat. Ale mně stačí být týden bez žínky a už mi to chybí, takže vím, že by mi to chybělo, kdybych sám to vykašlal. Kdybych nezápasil nebo nechtěl kariéru v tom, co dělám, tak asi bych dělal v hotelu Číšníka, jakož mám vystupnou hotelovou školu a nějakou dobu jsem to dělal, ale zjistil jsem, že po roce to svou maturoval jsem to dělal, že to prostě není práce pro mě. Že chci si žít podle sebe a chci jít prostě zase za svým snem, no. Nebo snem, prostě mít cíl a za ním jít. Nechodit každý den do práce. Můj osobně jsem charakterizoval flagmouš, takový dříč, občas puntičkář, že fakt musím všechno mít jakoby nalejnovaný a nevím, jestli to je jako forma, ale silnou vůli si myslím, že mám v tom, co dělám. Tady vás přátelé, 25.2. vás čekám v hale vnitře na Fabriku 2. Určitě se doražte kouknout, kdo je bude moc přímo na místo, určitě bude zakoupení online a chci vás tam slyšet, budou tam super zápasy, super zápasnice, mý kamarádi, takže doufám, že vás tam uslyším a uděláme pořádnou nitrovskou noc. Os.